Počkej, kam to mám dát, mama? Nevím, tak si to dejte. A něco, kolik to jsem tam našla. No to je můj. Já vím. Teďka, no tam ne. Dobře. A. Čus. Čau. Uvidíme mamčinu reakci. No to je krásný. Ale. Je. Co je to oranžový? To je Matěj, Svačínka a Tuňák. Já si určitě vemu našeho milovaného Tuňáčka. Já si vezmu Martinka. Já jsem to málo smazala. Jdeme to jíst postupně. To je. Já mám asi... Si vemu Matěje. Já jsem Tuňák. To je Svačínka, prosím tě. Já svatinku. Ale svatinka, jo? Mami, víš, koho tohle napadlo? Mě. A teď Tuňák. Počkej, to je tak se ne? Štiplavý. Národní vánoční strom. A ty vlogo. To se mi líbí. Pokračujem. Matěj, Svačinka. svačinka A to nejlepší. a Tuňák. To je to nejlepší lidi. Nemluv do toho. Já to chci pak dát na YouTube. Aaron. Zajíci, já ti ukážu, že si budeš každý dávat svoje jméno, ty budu. Začíš mi ve škole. Svačinka. Pak nám tady nepapal. Já nevím. Já jí mám na tom. Nehápala. To byla ty. 3. Honzo, ale musíme nabídnout mamince, to takhle ne. Maminko, je to dělaný pro tebe. Takže neodmlouvat. Honzo, postav. Nepustím. Takže neodmlouvat. Ještě jeden. Počkej, dáme nabídnout mamince. Děkuji. Děkuji, papejda. Honzo, prostě. A Matěj. A je to 3-2. Tuňáček. Ještě OK.
A hlavně, když pak to dáte máslo. To je neuvěřitelný. Má pravdu? Ale. Ten tuňák má tak dobrou chuť. To nejlepší, co tady je tento tuňák. Ten už nám tu zmizel. Jenom tyto 4 nám zbyly. Ahoj.